pro nás veliké plus. Tak skončilo finále s obručí, známky se dozvíme až, nebo celkové pořadí, oficiálně se dozvíme až v druhé polovině dnešního záznamu a přenosu. A přesouváme se k obruči, od obruče k míči. Tohle je Jeva Meleščuková z Ukrajiny. Na závěr, kde zachraňovala, aby míč neutekl na konci sestavy. Ale jinak moc pěkné vystoupení na hudbu Musorgského na jeho Noc na Lysé hoře. Ukrajina sem poslala tři gymnastky, vlastně jako jediná z těch špičkových zemí, a Ukrajinci si tedy navzájem ubírali místa ve finále, protože mohou být maximálně dvě závodnice z jedné země ve finále. Tak já myslím, že pro ně byl hlavní cíl si ty sestavy co nejvíce gymnastek vyzkoušet, a myslím si, že byli